Se odboráři v této sezóně dívají na zvýšení korporátní daně, tedy daně pro podniky, po případě zavedení takzvané sektorové daně, zvýšení daní některým velkým, skoro monopolním podnikům, což navrhuje ČSSD. Souhlas. Ta první předpoklad je, že se vůbec dohodnou, protože bez nové vlády a funkčního parlamentu nemůžeme vlastně vůbec pracovat ani uvažovat o takovýchto věcech. Ale co se týká v tomto ohledu návrhy ČSSD? Co se týká otázky korporátní daně, tak u nás máte 19%, ale efektivní zdanění je pouze 12%. Takže je tam prostor 7% bodů, kde je možno navyšovat daňovou zátěž, tím nemyslím maximálně, ale každopádně podniky v České republice a subjekty, které podnikají, mají prostor, kde by to mohli učinit. Potom je tam druhý problém. U těch sektorů ještě je tam problém. Ano, ale vy jste to řekl velice kulantně. Vy jste to řekl skoro, jako byste byl protiřečník, jako byste byl daňový expert, ale vy jste tak trochu politik, respektive jste veřejný činitel v tomto ohledu. Odbory podporují využití této možnosti jít nahoru s korporátní daní, anebo to berete jako teoretickou možnost, kterou ale v tuto chvíli nebudete tlačit? Každopádně tyto prostředky, i když budou vybrány, když bude navýšena korporátní daň, musí být jasné, kde budou použity, aby se nestalo, že tyto vyšší prostředky, které stát vybere, tak potom zneužije, neboli použije na věci, které nejsou pro lidi potřeba. Takže z tohoto pohledu u nás jsou ty podmínky dvě. První je, souhlasíme, ale v tomto případě musí být jasné, jak budou použity pro i ekonomický růst. A co se týká sektoru, tak tam samozřejmě se naráží zejména na ten problém bankovní a tam si myslíme, že ten prostor je české banky, nebo přesněji řečeno česká není, ale banky, které jsou na území České republiky, mají dostatek prostoru pro to, aby mohly takovýto typ sektorové daně bezpečně zvládnout. Neznamená to, že mají dost prostoru, že tady někoho propustí? A vůbec ne. Při těch desítkách miliard, které získávají i v době krize, si myslím, že jsou naprosto v pořádku.